Takže zdravím lidí, tady vás zdraví Ben 12 a vítám vás u dalšího příběhu Five Nights at Freddy's o William Afton. Tak jdeme na to. Takže William je vrah v 7 dětí, možná i několika. Kdo ví? Které vyjmenovali pád Fazbear Entertainment. Fazbear Entertainment, lidi to znamená, to je prostě taková korporace, který Henry založil, Henry Emily, pokud víte, kdo to je. A prostě Fazbear Entertainment chce udělat lepší zábavu pro děti a přitom to vůbec není. To prostě... Každopádně, jdeme pokračovat. Kašle na tohle. A zahájil řetěz událostí, který vede hráče skrz sérii. No, my jsme takový hráči. No, když jdeme přes tu hranici, tak dejte tady dolů do komentářů, kterou minihru ve FNAFku které udělali. Jo? OK. A ještě nezapomeňte dát like a pořádně zmačkněte to odběr. Děkuji za pozornost. Nepokračujeme. Tak. Jsou děné podle svrchních činů a vzhledu v minihrách. To jsem vám říkal, minihry. On je lovedutý prostě v minihrách. Každopádně ještě pokračujeme. Je William krutý, sadistický a chladnokrevný. A vzájemně necítí žádné výčitky za své činy. Tak to bych nechtěl potkat. Nechtěl bych ho. Takže půjdeme na těch jmény dětí. Jo? Tak prozatím čus. A William Afton je hlavní pro vnikatel Five Nights at Freddy's sérii. To nebo se volí číst, takže pojď. Teď řeknu příběh o samotném Williamovi, jak se stal sériovým vrahem. Tak jdeme na to. On byl zodpovědný za incident zmizelých dětí. Zmínil se ve Five Nights at Freddy's a on možná provedl více vražd. Jinak implikoval v minihrách smrti ve druhé hře. Že by se choval jako virus? Kdo ví? Každopádně. Teď přejdeme na příběh Minecraft. Michael je známý také jako ex-Benedict nebo Mike Schmidt.
To jsme viděli ve filmu. Mike Schmidt. Chápete? Viděli jste ten film, ne? Napište jedna, že jste viděli FNAFko. Je hlavním programistou ve Final Fantasy Sister Location pro vedeně také ve Final Fantasy 1. Michael je syn Williama Aftona, starší než bratr Elizabeth Aftonové. No. Ach. No. Jdeme na příběh Golden Freddyho. Takže, why not? Máme tady příběh o Final Fantasy, tak proč to prodloužit? Golden Freddy. Nazýván jako žlutý medvěd. A nebo po anglicky Yellow Bear. Wow, tolik jmen. V první hře je jeden z 5 pro ty protivníků a speciální animatronik ve Final Fantasy je jak to ta jiná zlatá verze Freddyho Fazbeara, který se objevuje v kanceláři neboli anglicky The Office. Nevím, co ještě mám pro vás dát. Já vám dám ještě Fungi. Tak jo, jdeme na Fungi. Fungi je průvodce v sérii Final Fantasy, je předchozím hlídačem ve Final Fantasy Fazbear Pizzerii, který pracoval během týdne před událostí ve hře. Takže on pracoval dříve než my, když jsme zapli tu hru. No. Takže to není papagaj, bohužel. Máte smutnou lidi. A už tady nemůžu nic najít. Nech si ty svoje fakt do píči. Teď jaký tyhle hodnot máš, tyhle si získal. Do píči, nech mě. Nech mě, já nechci to rozmoulit. Pojď, musíme to. O, pojď sem ty kondo. A tady to je. Tady je to mnohem víc od těch dětí, které zabil. Tak. Bohužel je to anglicky, což je škoda. Děti se ztratily v pizzerii a těla nebyly nalezuta. A 2 děti byly nalezuté a byly i nahláseny. A oni se vrátili o pár hodinách později do operanta Freddy Fazbear's Pizza. A v té noci, June 26. A bylo nahráno video influenceři, že prostě mluví o tom, ale o tom žlutém králíkovi, jak prostě kdo byl pod tou maskou. A
lidi tohle. Jestli chcete, já nevím, já to tam nemůžu najít. Já bych rád vám řekl děti, jak se jmenují. Možná když ukážu tu scénku mrtvou, tím myslím mrtvou jakože jo, tohle. Takže Garibel, to bude asi Chica, možná. Fritz, to je Foxy, to vím. Sushi? Sushi, to bude asi Freddy. A Jeremy, to bude asi ten Bonnie. A pak tady je Cassidy na tom obrázku a ještě tady je Evan. Možná to neuvidíte, ale tohle je ta descejka, o které jsem mluvil. A to jsou ty jména těch mrtvých dětí. Těch 7 dětí, o které jsem mluvil na začátku. Každopádně, pokud se vám tohle video líbilo, pokud ano, nezapomeňte mi dát like nebo koment, a nebo nějaký hezký komentář, moc mi to podpoří. A můžete i pořádně zmačkat ten odběr. A doufám, že jste si to užili. Čau.